Vnitřní pole, těsné a druhé věci hráče na třetím metě, zastavuje se na jedničce a připisuje. Jorma Suda pálí daleko, daleko až k plotu do pravého zadního pole a dobíhá nám první ukrajinský hráč, druhý. A Jorma Suda je na třetím metě vyhlášen. Zahájení v 17.30, tedy o půl šesté, tady na stadionu.
proti rakouskému.